Děkuji, zvolávám stavební města financí. Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych reagoval na včerejší rozhodnutí vlády využít rezervní fondy ministerstev k řešení rozpočtového deficitu letošního roku. Já musím říci, že je to jeden z velkých paradoxů vládní rozpočtové politiky. Jestliže vláda, která v uplynulých letech kritizovala předcházející sociálně demokratické vedení země za to, že nedělalo úspornou rozpočtovou politiku, dnes utrácí úspory, které tady zbyly z dob vlád vedených sociální demokracií. Víte, ono je možná dobré si uvědomit, jak ty rozpočtové rezervní fondy vlastně vznikly. V roce 2004 byla přijata novela zákona o rozpočtových pravidlech, která umožnila ministerstvům, aby neutracené finanční prostředky převedly do následujícího roku. Poprvé se tak stalo tedy na konci roku 2004, kdy poprvé do roku 2005 byly převedeny neutracené finanční prostředky. Dříve to bylo tak, že ministerstva samozřejmě se snažila na poslední chvíli, na konci roku, za každou cenu prostředky utrácet. Analýzy ministerstva financí ukázaly, že efektivita takto na poslední chvíli vynaložených finančních prostředků je velmi nízká a proto došlo ke změně rozpočtových pravidel. Postupně, počínaje rokem 2005, se v rezervních fondech nastřádala poměrně značná suma finančních prostředků. V době, kdy sociální demokracie předávala vládu, to znamená na přelomu let 2006 a 2007, tak také předala více než 80 miliard korun v rezervních fondech ministerstev České republiky. Čili Topolánkova vláda získala mimo jiné 80 miliard korun v rezervních fondech a tyto prostředky za dva roky utratila. Těch 40 miliard korun, které v tuto chvíli používá Miroslav Kalousek na to, aby zalepil dramaticky rostoucí schodek státního rozpočtu v letošním roce, tak z velké části pochází právě z oněch dobrých let vlády sociální demokracie, kdy se tyto finanční prostředky na účtech ministerstev začaly soustřeďovat tak, aby byly použity na výdaje, které se nestihly v daném rozpočtovém roce. Já si myslím, že by bylo korektní ze strany jak premiéra Mirka Topolánka, tak ze strany ministra financí, aby poděkovali předcházejícím sociálně demokratickým vládám za to, že jim předali takto naplněné rezervní fondy, které v této obtížné situaci naší země, kterou zažíváme dnes, pomáhají stabilizovat veřejné rozpočty a pomáhají stabilizovat státní rozpočet. Kdyby tato vláda neměla rezervní fondy, které zdědila po vládách sociální demokracie, tak já opravdu nevím, jaké opatření by včera ministr financí této vládě předložil. On žádnou alternativu nezmínil, použil prostě to první, co je po ruce, to znamená úspory, které tato vláda zdědila. Myslím si, že by bylo dobré, aby vláda toto opatření doprovodila také příslušným komentářem, aby to nedopadlo tak, jako jsme se s tím setkali při výsledku hospodaření státu za loňský rok, kdy deficit ve výši 19 miliard korun byl vykázán ve zcela jiné metodice, než byla používána pro hospodaření státu v předcházejících letech. Děkuju.